Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Nadčasový příběh o jedné manželské krizi. Slavnou českou komedii plnou hereckých hvězd. Nebo drama odehrávající se v létě roku 1968 v taxikářském prostředí. Poslední návrat, Hotel Modrá hvězda nebo Za volantem nepřítel. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.